Takže dobré odpoledne. Já vás vítám na webináři o aktivizaci žáků v hodinách s využitím ICT. Dovolte mi nejdřív, abych se představila. Jmenuji se Jitka Rambousková, učím matematiku, informatiku, dělám metodika ICT na naší škole v Nířanech, věnuju se občas nějakému školení okolo právě ICT, matematiky, iPadu, vedu blog, co jsem vyzkoušela.cz a pokusím se vám tady dneska představit nějakou sérii nějakých aplikací, které by vám mohly pomoci. Vzhledem teda k současné situaci, jak všichni učíme na dálku, tak jsem se snažila ještě k tomu přihlížet a vybírat i aplikace, které by se vám mohly vlastně hodit pro aktivizaci třeba ve vašich online vlastně hodinách, protože samozřejmě ta situace je trošku jiná, než když nám žáci sedí ve třídě. Od té aktivizace asi všichni tuší, že se si snažíme naše žáky probudit, snažíme se je zapojit, snažíme se nějak jako i ty informace, které jako dostávají, tak aby se k nimi dostávaly ještě jinou cestou, než jenom sedí a píší. A protože ta doba se mění, tak je potřeba hledat nějaké nové cesty. Těch informací, které se na děti hrnou, je strašně moc. Možná, že teďka nastala ta doba, kdy musíme si pro sebe protřídit, které ty informace jsou vlastně důležité a které jsou zbytné. A samozřejmě to, že se snažíme nějak jako rozproudit v těch hodinách a nějak jako jinými prostředky vlastně ty informace jim poskytovat, tak bychom si měli vždycky klást jaksi za takovou otázku, aby ta aktivita sama jako byla vlastně něčemu prospěšná, aby jsme na druhé straně nedělali nějaké zajímavosti ve třídě a výsledkem vlastně nebylo jenom, že děláme aktivitu a vyšumělo to. Těch možností, jak vlastně ty děti aktivizovat, je celá řada. Když si začnete pročítat některé články, knížky, informace, tak zjistíte, že jich je opravdu, se dají třídit do různých skupin. Já jsem si některé skupiny nebo některé ty aktivity vybrala, protože není v mých silách za 45 minut vyčerpat úplně všechno. A k ním jsem vybrala nějaké vhodné aplikace, které by vám mohly pomoct. Já koukám teďka jenom do chatu. Dobře. Takže ty aplikace jsem jaksi prioritně volila takové, které jsou za prvé online, stačí vám k nim prohlížeč a řada z nich má aplikace, které jsou použitelné na mobilních zařízení. K žádné z nich si nemusíte vlastně nic instalovat. Tak, jeden z takových těch prvních aktivizačních metod je provádění teda nějaký ten brainstorming, že sbíráme informace, nějaké třídíme a podobně. Zase těch možností, jak k němu přistoupit, je celá řada. Já nebudu vysvětlovat, co je brainstorming, to si myslím, že asi většina jako tuší. Nám jde teďka o tu jako podporu, jak se k němu dospět. Jeden z prvních takových skupiny aplikací, na kterých bych vás chtěla upozornit, jsou nejrůznější hlasovátka. Já jsem tady vybrala tři, které mě přišly nějakým způsobem jako zajímavý a užitečný. Jestli jste online, můžeme rovnou jedno hlasovátko vyzkoušet.
Pokud se vám podaří na počítači otevřít jako novou záložku prohlížeče, dáte adresu menti.com a měl by se vám tam objevit zápis kódu a dáte kód 468433, tak se dostanete do prostředí hlasování v aplikaci Mentimeter. Já chvíli počkám, děkuju. Měli byste tam mít rovnou spuštěnou, hlasování. Kdo jste se tam dostali, fajn, kdo ne, tak si ukážeme to prostředí. Ano, v tomhle okamžiku, teda ti, kteří se tam dostali, už hlasují. Já jsem tady se ptala, jako jaké prostředky aktivizace používáte, brainstorming, diskuzi. Vidíte, že okamžitě za prvý přihlášení bylo jednoduchý, sdílím adresu, dám kód, hlasuje se. Jo, vidíte, okamžitě online, je to prostředek, který velmi rychle použijete v hodině, nemusíte to řešit. Já vám děkuju. A můžeme se podívat, já tady mám dva slajdy, to byly prostředky, to znamená brainstorming, diskuze, didaktické hry, práce s textem, mapování, grafické organizéry. A teď se poptám po druhý, a jako, jaké aplikace na to používáte. Vám by se měla teďka, kdo jste se přihlásili, změnit obrazovka a teďka by to mělo čekat, já doufám, že jsem to udělala všechno dobře, na to, že tu aplikaci napíšete. Že tu aplikaci napíšete a odešlete. Já chviličku počkám, jestli se to povedlo, bezva. Povedlo se to. A nám se tady začne rovnat okamžitě myšlenková mapa. Takže pokud jste se tam jako přihlásili, tak vidíte, jak jako okamžitě vidíte výsledky. Vám, co se to nepovedlo, tak to dostáváme ty výsledky velmi, velmi rychle. Ano, kladivo a hliněnou tabulku, přemýšlím, na co kolega nebo kolegyně používají to kladivo, jestli na dětské hlavičky, ale jo, tady ta rychlost je jako velmi, velmi, velmi zřetelná a to nasazení ve třídě a na to můžeme navazovat tou diskuzí, máme nazbíraná data. Já vám děkuju. Hlasovalo 24 lidí tady vpravo dole, nebo teď už 26, 27. Takže ten přehled je tady takhle velmi, velmi rychlý a jednoduchý. Princip těch slovních braků je zřejmý, že jo? Nejčastější aplikace velký, méně používaný, menší, málo používaný, nejmenší a tak dál. Jak tady koukám na ty aplikace, pro řadu z vás to asi nebude úplně zajímavý, protože o řadě z nich tady mám připravený nějaký informace. Kdo teda Mentimeter nezná, tak já to zvolením tady takhle se vrátím, aby ukázala prostředí. Je to naprosto jednoduchý. Tady dostanu tě do těch prezentací. Vypadá to podobně jako prezentace. To bylo to, co jste si teďka pouštěli, nebo to, co jsme pouštěli. Tak přidávají se slajdy. Vybírám si typ hlasování. Vidíte škálování a tak dál. A v tomhle okamžiku tady dávám prezentuju a sdílím tím způsobem, jako jsem ukazovala. Jsou k tomu aplikace na mobily, píše se jenom číslo. Je to taky mimořádná příležitost, jak zapojit vlastně dětský nebo žákovský zařízení použití biodu. Jo? Já teda
Takže to byl první, jo, strašně rychle udělaný hlasování. Na základě toho rozvinete potom diskuzi, může to potom vás jako žáky to zapojí a dál můžete pokračovat. Já tady mám ještě jako další, Answer Garden, možná to taky znáte, funguje to takovým podobným způsobem, je to vysloveně na tvorbu teda těch slovních mraků. Jo, posílají se odpovědi a rovnají se slovní mraky. Já jsem se teďka překlepla. No, to byla demonstrace. On, jak mám puštěný to prostředí, tak to malinko zdržuje. Tady je nakonec tady nahoře vidět, že se vytváří vlastně jenom slovní mraky. Nemusí mít účet, nemusím nic připravovat, klepnu a okamžitě to funguje. Kód pro žáky, tady koukám ještě na ten Mentimeter, se k němu teda vrátím. Já když tady dám to prezent, že to vysílám, tak tady se mě okamžitě ten kód objeví. Je mě přiřazen a odsud to sdílím. Plus tady je možnost nějakého jako sdílení. Já jsem tady ještě do toho, řekněme, do těch hlasovátek přidala ještě tuhle stránku, to je Classroom Screen, která je velmi šikovná pomůcka v hodinách. Pouštíte tady třeba semafory, minutky a podobně, ale pro mě je důležitý tady ta část vpravo, což jsou exitky velmi, velmi rychlé. Vyberete si jakoby ty stupně a je to zase vhodný vlastně přímo teda tohle fyzicky ve třídě, že všechny děti hlasují na jednom zařízení. Jo? Takže to je taky možnost, jak se dostat k nějakým hlasovacím výsledkům. Plus ještě asi tisíc dalších aplikací. Takže první, co jsem teda tady chtěla zmínit, byla hlasovátka. Mentimeter jako sofistikovaná aplikace, kde se přihlásíte a vytvoříte si řadu, připravíte si to hlasování. Answer Garden, kde tvoříte okamžitě bez přihlášení slovní mraky. A Classroom, který je vlastně fyzicky pro hlasování na jednom zařízení ve třídě. Znovu tady je dotaz v chatu, ano, prosím vás, všechno to, co vám ukazuju, je aspoň v základní verzi free. Většina z nich má free nasazení, kde nic neplatíte, jsou tam třeba pak nějaké omezení a musíte si zaplatit, ale to, co si budeme ukazovat, je opravdu všechno zadarmo. A řada z nich má svý aplikace, třeba u té Answer Garden, tady je vidět, že funguje na iPadu. A ten Mentimeter funguje normálně v prohlížeči, stačí. Tohle to je jenom stránka a říkám, je to určeno pro nasazení ve třídě. Takže to bylo k tomu brainstormingu, projdu nějakým hlasováním a pak s tím v té třídě už dál pracuju. Dalším úžasným pomocníkem jsou online nástěnky, což třeba i dneska, v době, kdy teda vlastně máme ty děti někde fyzicky daleko, je docela fajn používat. Já tady mám, ano, kolegyně tady píše, používá Linoid, zase je jich spousta, já jsem vybrala ty dvě typické. Já začnu ukázkou Padletu, tohle to je opravdu, vidíte, hodnocení, použili to děti, snad mě odpustíte ty jména, kde prostě psali nějakou zpětnou vazbu na něco. Jo? Je to opravdu systém těch lístečků, klepnu, přidám lísteček a mám vložený lísteček, pardon, a hned to vlastně všichni
vidí, teďka se to okamžitě do toho promítá. Povoluju žákům do té nástěnky psát. Padlet má jako velmi široký možnosti. Trošku nevýhodou je, že teda v tom free máte, teď mě možná někdo opraví, ale myslím, že jsou 3 zadarmo, pak už je to placený, já ho mám jako strašně dlouho, takže mě tam nástěnky zbyly od předtím a ještě vlastně tady, když dám vytvořit padlet, tak já můžu to vlastně tu nástěnku organizovat různými způsoby. Zeď, to bylo to, co jste viděli teďka, rovnám vedle sebe. Tady je plátno, může vám to připomínat myšlenkovou mapu, nějaký stream, mřížky. Tady je úžasný třídění do jednotlivých, jakoby podle jednotlivých položek děláte jakousi tabulku, práce s mapou, timeline, časová osa, jo? Má tyhle možnosti, ale všechny fungují stejně. Já si řeknu, tohle to chci vytvořit, tak to vytvořím. Moje oslnivé plátno. Já tady nemusím, v podstatě bych mohla nastavovat barvy a tak dál. Další start. A v tomhle okamžiku já bych mohla vám nazdílet vlastně tu adresu a dá se na ní zase psát. Co se týče počtu uživatelů, tak nemá. Vy tady nastavujete někde v tom nastavení se, anebo víte co, můžeme to vyzkoušet, ne? Já dám takhle si po uložit. Já takhle teď jsem změnila adresu na něco, co je rozumnějšího. Můžete si okamžitě teď hned, zase jako jsme měli ten mentimetr, tak si můžete hned vyzkoušet. Je to padlet.com, pak je vždycky jméno uživatele, Rambousková, lomítko, a já jsem to pomenovala SIPO, aby se vám to dobře dostalo. A teďka máte povoleno v tom základu, tak jak jsem viděli, že jsem to jako zahajovala, tu nástěnku, tak vy máte povoleno tam psát. Nemůžete ostatním mazat, ale můžete tam lístečky vkládat. Je to šikovný i na práci přímo ve třídě, je to šikovný i takhle na dálku, já vám pak můžu ukazovat, teď mě deváťáci posílali, doma skládali jehlany a posílali mě tam obrázky, protože kromě textu tam můžete vkládat kresby, obrázky, libovolný soubory. No a teďka, když se přepnu na nástěnku, já to zkusím, tak a tady vás vidím, že to máme i s Fantomasem, že už to máme i s Fantomasem a tady já jsem teda majitel, takže já do toho můžu takhle sáhnout. Můžete tady nastavovat třeba barvičky, když tam přidáváte teďka novou, tak tady jsou všechny možnosti, co tam můžete vlastně dávat. Odkazy, hledání na Google, má to zase svou vlastní aplikaci, takže třeba na mobilu se můžete rovnou fotit a vkládat fotky, nahrávat. Jo, prostě je těch možností celá řada. Tady to droje třeba kresba. Já to tam takhle vložím. Opravdu to má strašně široký vlastně užití. Tady tohle to zrovna je teda, že je to naprosto volný. A tady, jak už kolegové to tam vyzkoušeli, jsou tam ty propojky a dají se s tím dělat teda jako úžasné věci. Já se přiznám, že já je třeba velice často používám jako podklady pro školení. Že prostě se na to nachystám celý školení i v podobě třeba v podstatě myšlenkový mapy. Říkám, nevýhodou je,
že v té free verzi uděláte si jenom 3. Je to nebezpečně návykový, nicméně není problém to, jak si třeba dokoupit, kdybyste to hodně používali. A pokud nepotřebujete mít, já bych řekla, takový ty živý, jakože potřebujete, aby současně vám lidi vkládali na 4 nástěnky, tak není problém teďka třeba vzít, a tady je export. A já si to třeba celý můžu stáhnout jako PDF-ko, pak tu nástěnku můžu smazat a můžu ji zase použít pro něco novýho. Jo? Takže to je úžasný. Tady už i kolegyně v tom chatu psala, že používá lino. Já jsem si teda to lino historicky taky používala. Já to tady mám vedle, já takhle promítnu. To vypadá takhle trošku jinak. Tam se dají vkládat taky, tam dávají ještě nějaké fotky. Má to zase svý plusy. Jo? Má to zase svý plusy. Tady je nemáte omezený počet. Je tam omezený, myslím, nějaký megabajty, který tam můžete vložit asi za týden nebo něco takového. Takže pokud, tak další taková možnost je třeba nástěnka na Linoit. Jo? Kdybyste potom měli zájem ještě o další nástěnky, je jich opravdu spousta. Já bych vás odkázala možná na svůj web. Mám tam občas nějaké články o tom, jaké jsou další možnosti. Takže tohle by byla, myslím si, že za prvý vidíte, že v tom žáci opravdu pracují. Já se ještě teda vrátím tady. Ano, nejen žáci v tom pracují. Já se vrátím ještě semka na Padlet. Já to používám z žáky třeba na odevzdávání prací, což teda je spíš, není už ta aktivizace, to už je posléze, ale vytváří si rovnou v podstatě svoje galerie. Nebo tady ty, jsem chtěl ukázat teďka deváťáky tady. Teď to třeba na odevzdávání domácích prací. Ano, web bude jen na závěr. Jo, prostě doma fotili, skládali nějaký modely. To je prosím jehla. Takže jako takovýhle možnosti. Někdo psal, že si tam děti dávají vzkazy. Přiznám se, že jsem začínala, jedna z prvních nástěnek byla taková jako dutá vrba. Měli jsme nějaký potíže ve třídě a byla to možnost přes tohleto jako vyventilovat některé věci. A ještě jsem chtěla ukázat. Hledám. Jo, a dají se to různě sdílet tady. To bude určitě tady někde. Se mi líbí. Tak. Myslím si, že to ono. Tady myslím je ty sloupečky, že vlastně to není moje nástěnka, ona se teda, doufám, že ji nesmazali, že jsou tady udělané takhle ty sloupce a jsou tady nějaký odkazy na matematické aplikace. Patří někomu úplně jinému, já ji můžu jenom prohlížet. Tak, to nám to utíká. Takže to byly ty online nástěnky. Skvělý nástroj, dá se použít, zase rychlej sběr aplikací. Ne všechno v tom mentimetru třeba získáte zpátky. Jo? Já jsem neodolala tady těm sdíleným whiteboardům nebo sdíleným bílým tabulím. To si myslím, že třeba zrovna dneska, že když jako učíme online, ať už je to přes Teamsy, ať už je to přes Google Meet, nebo používáte Skype, nebo používáte Zoom, nebo ať používáte cokoliv, tak teďka my mluvíme do té stěny, že jo, ty děti jsou někde úplně jinde, potřebujeme od nich zpětnou vazbu, potřebujeme zjistit, co oni zrovna teď v okamžiku dělají. Tak jedna docela pěkná záležitost je tady ten callboard. Zase těch whiteboardů je spousta. Jo? Berte to jako příklad. Já jsem tady tenhle celkem nedávno proběhl různýma skupinama na Facebooku. Já tady dám, že budu mít
češtinu v pětce, jenom abych to poznala, to nemá vůbec na nic vliv, vytvořit. A v tomhle okamžiku mám bílou vlastně tabuli, já do ní můžu malovat, já můžu zkusit vám dát do chatu ten odkaz a vy byste se na ní mohli asi připojit. Jo. Vy byste se na ní mohli připojit a můžete mě do ní malovat. Je to sdílená, ano, už jste tam. Je to sdílená bílá tabule. Všimněte si. Já jsem se vůbec nepřihlašovala. Já jsem nepotřebovala vůbec žádný přihlašovací jméno. Je jednoduchoučka. Ale v tomhle chvíli vy jste si všichni začali rádi malovat. A když tohle předhodíte dětem, tak to prasátko si tam a šneka si tam samozřejmě namaluje každé to dítě rádo. Chybí tam, jako možná budete říkat, že vám tam chybí nějaký nástroje a připevnění nějakých. Je to česká aplikace a stále, ano, stále na ní jako pracují, takže co jí znám ten týden, tak tam přibyly nějaké nové věci a věřím, že za týden tam budou taky další. Jednoduchý, okamžitě jako dostupný, myslím si, že velmi šikovná záležitost, kterou stojí. Existují další cizí, ale tahle tam mě jako uchvátila jako tím, že opravdu jako kliknu, použiju a mám, ano, vydravila jako vyžle, určitě s tím souhlasím. Tak, koukám, že jste si to úžasně užili. Tady jako je trošku ta nevýhoda, nebo ne nevýhoda, má to zase svoje výhody, ale teďka tam všichni jako do toho píšou, všichni se v tomhle okamžiku probrali, když to hodíte na online hodině tímhle způsobem, tak všichni budou určitě jako nadšení a jo, a bude to fungovat bezvadně. Jediný nevýhoda je, že nevím, kdo mě tam jako nakreslil to prasátko, kdo tam dal šneka, kdo tam dal to sluníčko, tak bych, kdo tam vložil fotografii, což jako je fajn, ale někdy bych potřebovala mít, jakoby vidět, co dělalo každý dítě, notabene, když bych potřebovala, aby mě jako ukázali, co umí každý z nich, jo. A zase, když sedí před tou obrazovkou a jenom já jsem ta mluvící hlava, což se samozřejmě každému z nás jako povede, tak já nevím, co dělají, nemám od ní žádnou odezvu. Oni se i nudí, že jo. Malují si něco do sešitu, mají mě to takhle ukazovat. Tak vám ukážu ještě jednu tabuli, která je trošičku jiná. Tak já vám to klidně nechám otevřený. Oni ty tabule jsou nějaký tady i dočasný, takže je to fakt jako klepni, použij a nasaď. Já mám ještě teďka tuhle pro vás. Jestli se mě vrátíte zpátky, můžeme to taky vyzkoušet, jestli budete chtít. Tady ten whiteboard.fi je, tady je třída. Já zase, všimněte si, tam není žádné přihlášení. Jenom klepnu, že chci vytvořit třídu. Takže bude třída SIPO. Vytvořit třídu. A mám tady připravené, já vám to za chvilku pošlu. Nebo vám to pošlu rovnou. Tady, teďka, budeme rozlišovat, kdo je kdo. Ne, že tam budete psát, máte to zase v chatu, odkaz. Ne, že tam budete psát nutně své jména, prosím vás, stejně tam nepište. Klobáska pečená a šneček čtyřrohý, něco podobně. Vy se tam napíšete nějaký jméno a vy každej dostanete svou vlastní tabulku. Vy každej dostanete svou vlastní tabulku, do které si můžete psát a když najdete volnou chvilku, a ze své tabulky se vrátíte k tomu našemu povídání, tak zjistíte, že já tam mám přehled o všech těch vašich tabulkách.
Jo? Tak, koukám, že jedete. Nástroje jsou tam jednoduchý. Jo, nebudeme říkat, že to je úžasný nástroj a že v tom odučím matematiku na druhém stupni, ale v tomhle okamžiku mám prostředek, kdy třeba při té online výuce já do toho ty děti jako zapojím. Hned okamžitě. Viděli jste, jak dlouho mě trvalo vytvoření třídy. 0,0 něco. Jo? Nazdílím adresu. Nejhorší je tam napsat to jméno, ale mám tady okamžitě přehled a teď už vím, kdo maloval to sluníčko. A vím, kdo umí počítat do 8. Jo? Nás je tu teďka poměrně hodně. Nás je tu teď poměrně hodně, takže samozřejmě, než se přemalujou ty, tak to chvilku trvá. S normální třídou to samozřejmě takhle náročný není. Uložit tady není. Já můžu udělat to, že vás teďka třeba, když to promítám, tak můžu dát schovat jména, že abyste to neviděli. Můžu udělat to, když budu ošklivá, že vám všem smažu tabuli, ale uložení tady není. Tady by bylo nějaké použití screenshotu, kdybyste to chtěli ukládat. Dají se třeba, vám to promítám z Chromu, jsou třeba doplňky, které vám uloží jako obrázek celou dlouhou obrazovku. Jo? Je to platba za to, že to je opravdu bezplatný. Jo? Ani žádný účet tam není, takže není kam. Já můžu takhle vedle, ještě když se vrátíte zpátky, tak můžu ukázat. Jo, a tam je ještě, pardon, jsem ještě neřekla, tam je ještě učitelská tabule a já můžu malovat na tu učitelskou a tu vidí všichni žáci. Jo? A já tady mám ukázku, to bylo z úterka, nějaký kruh, mě malovali, že jo, mistr Knedlík, já mám udělaný třeba screenshot, jo, já mám třeba udělaný screenshot té obrazovky, takže malovali, aby to, co je, a oni se nevidějí navzájem a seděli každý doma v té své posteli, že jo, tak vlastně jsme řešili, že teda všichni ví, co je R a co je D a tak dál a tak dál a tak dál a já mám přehled o jejich aktivitách. Říkám, je to jednoduchý, ale myslím si, že zrovna učitelskou obrazovku. Učitelská, já tady mám, já tam mám moje bílá tabule, tak já vám tam něco krásného namaluju. Já vám tam namaluju jablíčko. A vy tam máte vaši tabuli. A máte tam vlastně teacher. Takže vidíte, co já na tu tabuli, co jsem na tu tabuli namalovala. Asi se můžete všichni přesvědčit, že jsem tam dala to jabko. Možná by bylo hezký, kdyby tam bylo skládání fotky, ale já jsem spokojená s tím, jak bych řekla tady tímhle způsobem. Jo? Myslím si, že zrovna v tomhle okamžiku na to učení na dálku jako je to věc, kterou bychom jako určitě hodně, hodně využijete. Jo? Tak. Děkuju. Tak, já tady ještě teď trošku poskočím. To byly ty sdílené whiteboardy. Zase jich potkáte celou řadu. Já jsem udělala nějaký jako výběr, možná, že máte svoje oblíbený, jiný. Samozřejmě. Pak tady mám další takovou oblast myšlenkový mapy. Já už jsem se jich v podstatě dotkla. Myšlenkový mapy, jedno použití je vlastně byl ten Padlet. Tam můžete tvořit v podstatě myšlenkový mapy. Můžete je kdekoliv malovat. Zase je jich celá řada aplikací. Já tady mám vybraný Kaggle, což je takovýhle myšlenkový mapy. Tahle není moje, i když jsem ji dělala na jiném účtu, protože tady to můžete sdílet.
Jo? Tady může být nějaké sdílení a někomu to ukazovat. Vy se tady přihlásíte třeba googlovským účtem. Já tady mám někde ještě vybranou nějakou, tady mám nějakou matiku, už je moje, jednoduchá, tady je vidět, klepnu, píšu, jo, a vlastně mě to vede tím vlastním tvorbou, že jsou nějaký pravidla na tu tvorbu, on je respektuje, když se podíváte, začíná velkým písmem, zmenšuje písmo, jak ty větve prostě stále jakoby klesají, tak vlastně zmenšuje písmo, je tady práce s barvou, vkládáte tam obrázky a tady právě je za prvý promítání na celou obrazovku, to je jedna věc. Pak je tady nějaký sdílení, že vlastně zase v době virové můžete třeba takovéhle věci sdílet mezi sebou, může na tom dělat víc dětí, různě, jo, jenom dáte tady. Když to chcete stáhnout, stáhnete to jako PDF-ko. A tady jsou právě ty lidi, jenom přidáváte mailem a měl by to být přihlašovací mail teda do té aplikace a vlastně okamžitě na tom může pracovat. Tady já teďka se teda odhlásím, logout. A když dám login, tak můžete přihlašovat buď to googlovskýma účtama, nebo se můžete přihlašovat účtama od Microsoftu. Takže když nemáte ani jedno, ani druhý, tak si ho máte udělat, tady píšou. Jo? Takže ale předpokládám, že většina z vás má buď to u jedné nebo u druhé firmy vlastně nějaký mailovky. Jo? Ten whiteboard je jenom v prohlížeči. Jo, tady je dotaz na to whiteboard fit pro tu celou třídu, tak to jenom se to pouští v prohlížeči. Myslím si, že to žádnou aplikaci nemá, tak se podíváme ještě rychle. Ne, jenom stačí prohlížeč. Jenom stačí prohlížeč. Takže to byly ty myšlenkové mapy. Zase je jich celá řada. Tady třeba jsou úžasné aplikace na mobilech. Jo? Tak, já toho mám asi ještě opravdu na tu hodinu. Další věci jsou časové osy. Vy budete mít potom k dispozici tu aplikaci. Já jsem tady zvolila podle mě nejjednodušší možnou. Je to na readwriting.org, kde najdete celou řadu těch jako pro rozvoj myšlení, jo, takových aplikací, nebo některé jsou ke stažení, některé se pouštějí jenom v prohlížeči, nevýhodou je, že teda některé jsou flashový, k tomuhle tomu třeba je aplikace určitě i na tablety. Já jako docela upřednostňuji, když třeba tohleto nasadit s dětma, aby to dělali, tak jak tam bylo na začátku napsané, nebo jak jsem říkala, že by ta aktivita, to, že jako v něčem tvořím, by nemělo převážit ten výsledek. Takže jako já se vždycky snažím používat aplikace, které jako ty děti můžou jako strašně rychle nasadit. Jo? Můžou v něm hned pracovat, takže já tady dám, že jsem Pepa. A je to pokus, ten můj projekt, Start, to zvládnou všichni, klepni, abys tam dal nějaký label, tak dáme, tady bude ráno, tady můžu dát nějaký popis, stávám, můžu k tomu přidat nějaký obrázek, to jsem asi neměla dělat, tak já k tomu přidám takhle obrázek, OK, finish. Pardon, tady fajfku, a mám takhle přidělaný vlastně na časové ose, já jsem tam dala ráno, můžu tam mít nějakýho vládce, že jo, klepnu, přidám další, poledne, já jsem, už to tam nebudu dávat, jo, takhle s tím volně pohybuju, asi
už takhle v hlavě vás napadají úplně jiný časový osy. Uložím. Save. A pak to se mě ukládá v nějakým formátu, ale hlavně tady send je tam do PDFka. Do PDFka se to ukládá. Jo? Celý se mě to pošle do PDFka. Takže jako úplně jednoduchá aplikace tvořím, nemám k těm dětem k tomu, co vysvětlila. Takže oni se můžou soustředit na to, co tam mají vlastně udělat. Neřeší to ovládání, neřeší, že se musí něco strašně složitě učit, ale tady jim nemáte co vysvětlovat. Oni okamžitě jsou schopni pracovat. Jo. Takže zase jedna z věcí, která se dá, který dětem můžete třeba i říct, aby jako něco dělali, zase říkám, vracím se k tomu, že teda jsou doma, nepotřebují nic instalovat, prostě okamžitě jedou, jenom jim řeknete, jak se to dostat to PDF-ko. A já ještě tady koukám, čas chvátá. Já ještě k těm grafickým, myšlenkový mapy, časový osy, diagramy, že? Nějaký třídění. Já se přiznám, že já jsem uživatel G Suite, jako Chromu. Ty aplikace 365 od Microsoftu neznám, takže, ale věřím, že tam je něco podobného. My vlastně, pokud něco takového s dětma používáte, tak není úplně nutný zase se hrnout do nějakých jiných stránek. Já tady jenom ukážu, to jsou nákresy v Google, kdo máte od Google ty věci, tak tady jsou třeba diagramy. A tady máte připravený třeba hierarchie. Že jo, rodokmeny, že jo, hned okamžitě hotový vyplňujou, sdílej. Časový osy. Jo, jenom řeknu, že na časový ose jich chci mít 6 položek, klepnu, teď se mě tam vložila, teď to mám jedno přes druhý samozřejmě, jo, a pak už jenom klepu a vyplňuju. Jo, mám to hned hotový. A věřím, že něco takového bude i v tom OneNote nebo v něčem takovým, si myslím, že to bude stejně řešitelný, že jako nemusíme nutně jako se hrnout do nějakých složitých aplikací. Jo. Takže to jenom k tomuhle tomu. A já tady mám potom ještě takhle, tak já se zůstanu aspoň u těch her. Didaktické hry, jedna věc jsou takový ty veliký didaktické hry, pak samozřejmě procvičování. Řada z vás tam psala, že používá Kahoot. Jo? Že používá Kahoot. Já tady ho mám, vidíte, na prvním místě, ale mám tady nejdřív tohle. Já bych tady u těch her a u té aktivizace, oni si samozřejmě rádi zahrajou, jo? To samozřejmě vždycky, to má velký úspěch. Kdo používáte Kahoot, tak to má vždycky velký úspěch, že jo? Když to nepřepískneme. Ale já jsem tady jako tohle dala hlavně z toho důvodu, že to jako otočit, že nejenom hrát, ale aby si ty vlastně aplikace, nebo ty hry, nebo ty testy, nebo co chcete, jak tomu chcete říkat, aby si to sami tvořili. Jo. Takže já tady mám takhle připravený takový čtyři aplikace, které jako stojí za to, aby s nich pracovali žáci. Za prvý Kahoot jako takový, já budu předpokládat, že ho všichni znáte, jenom, ale jsem se odklepla blbě, jenom chci připomenout, prosím vás, ještě chvilku budeme doma a Kahoot teďka někde v blogu najdete, když si požádáte na svůj učitelský účet, tak tady já mám tady premium. Teďka. Oni ho mají zadarmo. Takže všechny ty možné věci, které jsou placené, se jako dají teď, můžou být teďka zadarmo, nemusíte platit nic. Přiznám se, osobně si platím pro tu verzi o jedno níž. Myslím si, že se to jako vyplatí. A Kahooty, vytváření Kahootů, jasně. Za prvý je docela
fajn, když je děti tvoří. Udělat si nějaký účet, jako pro žáky, abych jim ani nedávala, jako aby si oni tvořili účet. Jediné, co si ohlídejte, kdybyste dělali nějaký účet, na kterým by vám tvořili žáci Kahoot, tak na začátku on se ptá, seš student, seš učitel, dejte tam učitel, protože z těch studentských nelze sdílet ty hotové práce. Jo. Ale já tady chci ukázat něco úplně jiného. Vytvoření Kahootu budu předpokládat, že většina z vás ví, ale tady je import from spreadsheet, že vy můžete stáhnout tabulku. Ona je XLS teda a do ní se dají připravovat ty otázky. Že nemusíte dělat žádný účet, ale děti vyplňují tabulku. A tu tabulku odsud, připravené otázky a odpovědi se naimportujou. Takže všechny děti mohou pracovat na té tabulce. Předpokládám, že máte buď to teda nějaké Microsoftí účty, nebo máte Googlovský účty a nějaké takovéto sdílení těch tabulek a podobně. Takže prostě uděláte tabulku, nazdílíte dětem, každý dítě jeden řádek, pošlete tam a oni společně potom zahrajou Kahoot, který si vytvořili. Jo? I tohleto je možný. Já teda trošku zrychlím, protože čas nás tlačí. Zase, jako já to řeším ještě přes formuláře, mám to na svém webu, když tak, ale tady stačí si stáhnout tabulku a vyplňovat, jo? Pak jsem tam měla další, Learning Apps, což někdo tam v tom Mentimetru taky psal, což jsou, tady musíte mít účet, něco si tam ukládáte, že jo, takže tam musíte mít účet. Jsou to takovýhle, kdo to neznáte, jsou to takovýhle jednoduchý vlastně třeba spojovačky, jo, já to teď spojuji úplně blbě samozřejmě, takhle se to pak dá kontrolovat, tady mám spojovačky, tady mám Pexeso, jo, hledáme hru Milionář, tvoří se to jako, aspoň jednou jsem to udělala dobře, tvoří se to velice, velice jako jednoduše, jednoduše se to sdílí. A já se teda vrátím tady, nechám tu češtinu, abyste to viděli. Čeština. Momentálně je to taky poměrně hodně používaný, vytvořit aplikaci, poměrně hodně používaný server, takže oni omezili trošičku služby. Tady prostě řeknete, já chci dělat tohle, vytvoříme, naplním ty dvojice k sobě a pozbírám. Zase odkážu na vlastní web, ale já chci jenom říct, já to používám s dětma. Právě pro tu tvorbu. Mám opravdu hotový jeden účet, na který se mě děti vždycky přihlašujou a tohle jakoby vytváří sami. Tohle vytváří sami na nějaký zadaný téma. Takže já jsem matikář, takže já nevím, třeba rovnice, takže oni si musí připravit ty rovnice a ty příklady, a pak si to navzájem mezi sebou hrajou a popravujou, takže jsou jako taková věc, která jako hodně tomu může jako pomoct tomu, že ty děti se do toho zapojí, že to není jenom, že teda to odklikají, ale oni to taky musí ještě vymyslet, jo, a ještě když to někomu dávají přehrávání a kontrole, tak jsou většinou z toho nadšený. Edukendy nechám, najdete to na webu mým, na Guru ve škole, najdete to na spoustě. A ještě odkážu na poslední, což je Classtools.net. Zase je to stránka, kterou můžete používat úplně bez jakéhokoliv přihlášení. Je tady spousta nejrůznějších aktivit. Za prvý něco je u mě na webu, něco najdete na dejte mi pevný bod třeba a na dalších stránkách. Zase pro tvorbu žáků. Nikde se nepřihlašujou, nikdo po nich nese žádný hesla, okamžitě použitelný,
jo, úžasná stránka se spoustou možností. Možná znáte tajného učitele, já hledám tajného učitele, třeba já tady hledám tyhle ty, nebo stránky ty Brďo, tady je na tvorbu takovejhle věcí a používá se to třeba pro, já nevím, přibývá se fake news, dějepis, jo, jak by vypadaly zprávy o upalení mistra Jana Husa, kdyby se tohle tvořilo, jo. Spousta takovejhle drobností, který nám ty děti jako dovolí nějakým způsobem jakoby vtáhnout do toho děje a nějak je jako zapojit, aby zkusili něco jiného. Takže to, co jsem tam dávala, ty hry, jako no, hry, jo, taky hříčky nebo podobně, tak u všech bych viděla tu roli, tu jejich aktivizační v tom, že vlastně se děti zapojí do té tvorby. Že se zapojí do té tvorby a že všude je ta tvorba pro ně jako nějakým způsobem jako dostupná a jednoduchá. Tak, máme 10 minut do konce. Já tady teda ještě něco jsem tam měla, teď jsem si ztratila svou tu prezentaci. Já se zeptám, v chatu doufám, že jsem stihla odpovědět, co jsem viděla otázky, tak jsem odpovídala. Když tak mě ještě napište do chatu, nebo se přihlaste, co jsem ještě neřekla. Já teda vám takhle, moje stránky jsou www, co jsem, já vám to budu psát do chatu. Jasně, na první tabuli jsem mohla smázat výtvory ostatních. Jasně, jako vždycky, když jako chceme od toho jako něco víc, tak to zaplatíme pak třeba tím, že tam musím mít ten účet, nebo že tam jako musím přidělovat práva. Tohle to je fakt takový to jednoduchý klikni a sdílej. Dejte mi pevnýbod.cz. Jako i ty škodíci nejsou vždycky úplně od věci. Oni zase na druhé straně si děti třeba zvyknou, oni si děti zase zvyknou na tu spolupráci, že mají nějakým způsobem, jasně, poprvé to dopadne tak, že si budou ubližovat, že si škodí, že tohle dělají, ale zase na druhé straně jsme tam my a oni se to naučejí nejspíš a když se to nenaučí, tak halt budeme hledat nějaký jiný prostředky, třeba zjistíme, že si nezaslouží mít takovouhle výuku, že musíme použít něco jako jinýho. Jo. Já jsem vám teďka do chatu dopsala nějaký ty stránky, který by mohli stát za to. Jinak ještě teda na tom mým webu na boku takhle je tam, kam chodím a je tam spousta nějakých stránek. Tak, máte ještě nějaký dotaz k tomu? Já tady ještě mám, když tak jako něco, ještě můžu doplnit. Tam třeba u těch, jestli nemáte teda, tak já ještě toho využiju těch 5 minut. Jak jsem tam ukazovala tady tyhle ty Kahoot, Learning Apps, EduCandy, Class Tools, Net, tak to je takový jako individuální, jo? Žák vytvoří, žák hraje, ten Kahoot vlastně hraje sám za sebe, že jo? Proti ostatním. A fajn jsou někdy týmový aktivity. Tady bych jenom zmínila jako stránky, možná, že všichni znáte. Socrative.com, což je taková typicky testovací aplikace, ale je tam možnost vlastně pustit tu hru
jako tým, že tam lítají ty raketky a rozdělí to ty hráči, ty žáky, který jsou připojený k tomu testu do skupin a oni jedou společně. Možná jazykáři znají Quizlet, nebo řada z vás zná určitě Quizlet, a je tam, kromě nějakých těch her, je tam Quizlet Live, že vlastně ty kartičky se tam zase se připojí na nějakou adresu kódem, jako to bylo v tom Mentimetru, nebo je to v Kahootu, udělá to nějaký automatický skupiny a zase jedou proti sobě ty různý zvířata pojmenovaný. A možná, že ještě tady poslední, co bych ukázala, možná matikáři znají Desmos, což je teda typicky software pro takovou jako trošku lepší matematiku nebo háj, takový to. Ale on se, když to, tam budete jaksi to zkoumat, tak zjistíte, že to nemusí být vždycky jenom pro matematiku. Tady je třeba polygraf, což je vlastně detektor lži, takový to odhalování, jo? Že tady jsou nějaký tvary, třeba byly, a já tak ukážu, jak to bylo. To už je teda chvilku, mám tady to. A oni si mezi sebou jako odhalujou. Jeden klade otázky a druhý hledá, co to bylo v tomhletom případě za těleso. Ale nemusíte tam mít těleso, můžou tam být slavné osobnosti. Jo? A já tady takhle mám přehled o tom, co se děje. A oni mezi sebou, oni děti mezi sebou jako se dohadujou. Jo? Takže tady na konci, to už by bylo na povídání na trošku delší, ale že vlastně i softwary, které vypadají, že jsou určeny pro nějaký jeden předmět, můžou být použitý velmi, velmi široce a jsou tam jako zajímavé možnosti. A jenom už teda opravdu okrajově zmíním, že pak teda ještě samostatná tvorba nějakých materiálů. A tady bych chtěla upozornit na Genially, kde se tvoří interaktivní materiály, a pak bych chtěla ukázat Canvu, kterou asi taky znáte, tam je tvorba takovejhle materiálů, prezentací, plakátů, většinou, když jsou tady nějaký vzory, tak to nedopadne, většinou to nemusí dopadnout, jako dopadne to většinou dobře, takhle jsem chtěla říct. Jo, tady mám nějaký tady dělali něco o bezpečnosti, třeba jo, tvorba takovejhle věcí, tvorba pěti lístků, prezentací, podobně. Já bych teda na závěr ještě na tu Canvu upozornila, myslím, že české stránky Canva ve škole CZ, Canva teďka taky, ona má to free a pak tu placenou verzi a pro školy teďka povolili všechno tu profi verzi, v podstatě zadarmo, dá se to aktivovat, najdete na to i český stránky. Tady tvorbu vlastních knih, Story Jumper, přiznám se, neznám, Book Creator, jasný, a já tady jako poslední měla ještě třeba komiksy. Tak, ale to už jsem opravdu vzala velmi, velmi, velmi rychle, takže sdílený prostředí, využívání jednoduchých věcí. Myslím si, že tím směrem bychom se měli ubírat, aby prostě jsme ty věci za prvý nám se dělali dobře a snadno, dětem se dobře snadno vlastně obsluhovali. A pokud chceme, aby děti něco tvořili, tak i tam by ta tvorba mohla být, nebo měla být jako jednoduchá a schůdná. Tak, máme hodinu za sebou. Já počkám, jestli teda nemáte ještě nějaký dotaz. Matematika, statistika na střední škole Desmos. Podívejte se opravdu na Desmos a
tam si myslím, že toho najdete opravdu strašně, strašně moc. Je to určeno spíš pro ty střední školy. Tak, nestihla jsem všechno, co bylo v té prezentaci, určitě by mohly být ještě úplně jiné věci a jestli z toho něco použijete, tak moje radost a budu ráda, když mi třeba dáte vědět, že jste něco s tou použili. Nebojte se začít s čímkoliv. Tak jo, děkuju, loučím se a třeba ještě někdy. Naschledanou.